Ahoj, tady je Jane a vítám vás po desáté ve hře Octopath Traveler 2. Minule se do party přidala Agnea a dneska se pokusíme dostat do místa, kde se k nám možná přidá další člen výpravy. Enjoy! Jo, tady vlastně jsem chtěla vyzkoušet tu Agněnu speciální schopnost. A to zkusit přilákat tohoto individuála. Jo, tady je šance na úspěch 28% a moje reputace poklesne, pokud se mi to nepodaří. Dobrý, on je totiž na asi docela dost vysokém levelu, takže jdeme. Když pak mi to tady ještě svítí za další hvězdičky. Jo, to jsou očividně další možnosti pro získání dalších členů do party. Můžu ji podplatit za stovku? Ne, děkuji. Takže můžu jí ukrást aspoň malinu. Takhle vlastně přes den můžu zvát lidi do party. A v noci v noci je žádat o příspěvky. Takže asi tak. Tak jo, takže někam jdu. A vlastně nevím moc kam. Já bych teoreticky to mohla zkusit. Jo, tam je festival, tam jsem byla. A rychle v lese, tam jsem už taky bojovala. Já bych to teoreticky mohla zkusit dojít sem, jestli by se k nám přidal ještě obchodník. Partitio, což je teda další člen téhleté skvadry. Tak jo, máme tu rozcestník. Wildlands. Takže stejně to chci vzít teďka na jich. A teprve někde později budu odbočovat do nové oblasti. Tak jo, noví nepřátelé. Ikari začíná. Dobrý, mečem to očividně půjde. Majestic Marmot. OK. Tak to bylo hodně dobrý. Hlavně, že jí přiběhne hudebník. No. A Hikari se postará tadyhle o Mossy Meat. Hezké. Tohle je absolutně totálně overkill. Mou, daj jobu. Jukuto. Tak zkusíme.
Něco jiného, co taky nefunguje. Zajímavé, a že si tady ten prevít vybral zrovna. Prostě tanečnice, že na ní chce útočit. No jo. Tak super. Agnea poskočila na další level. Tak, Danger level 8. No. Pro Kasty to bude asi v poho. Tady se teda nějak musím přebrodit doprava. Jo, ještě tu mám skilly. Wind-based damage. To je přesně to, co potřebujeme. Jo, a sebou pořád tahnu toho... ...tuka. Tak jo, zkusíme nový útok. Jo! A zase si to vybíjí na ní. Hrůza. Tak jo. To je pomsta za všechny Majestic Marmoty. Aha. Aspoň jsem čekala, že ho vyřadí. Tak asi nic. Ale ty, jo, je na to tady na něco citlivý, tak proč to předtím nefungovalo? Jaké překvapení. A máme tu Southern Orisrush Wilds. Ježiš, to je hezký, jak se tady i válíte. A znova místo na uložení, tak tohle bude očividně náročné. Skvělé, opětovní nepřátelé. Ale s mečem si na ně nepřijdeme. Zase nám útočí na Agneu. さて
Takže jeden healing sem. Jenomže bohužel nemůžu teďka použít. U Agnei její ledový útok, který jsem chtěla vyzkoušet. OK, tak aspoň jednu slabinu jsme našli. A máme tu konečně možnost vyzkoušet ledovku. Tak jo, ledovka je taky fajn. Wow. Ikari očividně bude potřebovat doplnit manu. Městečko je na sever. Jo, já jsem tudy vlastně šla. Teď jsem tudy musela přijít. Když jsem šla k té bedně, že jo? Jak to, že jsem tam tu teda minula? Hrůza se mnou. Ježíš, ale tohle je hezký, co to je? Tak tohle se teď na chvilku zbavíme. Zajímavé. Takže sem na něj vrhneme kus ledu, aby mě to tady neotravovalo. A teď si tady budu hrát s tou zlodějskou chobotničkou. A zrovna jsem narazila na docela zajímavého nepřítele, kterému ať udělám, co udělám, tak mu to vždycky sebere pouze jeden bod života. A je za něj asi tak bambilion expů. To jo, tak tohle bylo hodně hustý. Můžu do města. Tady mě očividně čeká další postava do party. Už je ten týpek tady nahoře, potřebuji se k němu nějak dostat. Čem přes zdejší grafiku to možná nebude úplně snadný. No, podplácet ho zatím nebudu. Jo, tady máme cestičku. Jak se daří, příteli, s čím ti můžu pomoct? Na tobě je něco zvláštního. Ten léčitelský batůžek vypadá, že bude dost užitečný. Ty musíš být prvotřídní lékárnice. Šťastná dáma si na mě posvítila. Protože každý večer, každý den nepotkám někoho jako si ty. Lidi tady v okolí mi říkají Partitio,
Jsem obchodník. A stále ready na cestu. A velké plány, příliš velké, než abych je zvládl sám. Doufal jsem, že najdu někoho spolehlivého jako ty, aby mě doprovázal na mých cestách. Tak. Vezmeme partiky do party. Aratamete. Jsem těch službám. Jsem ten, kdo chce zachránit svět od toho, čemu lidi říkají chudoba. Před 16 lety. Co myslíš, Partitio? Co uděláme s touhle zemí? Co myslíš? Tu není ani zářez. To je přesně to, na co se ptám, ty malý kuře. Je to čistá plocha a můžeme tady dělat cokoliv chceme. Aspoň teda dokud nad to máme... skilly. Teda taťko, ty to fakt umíš se slovy. Já vím, synu. Můžeš si tu hlášku podtrhnout, jestli chceš. No, dobře, tak to asi nebylo to, co se tam psalo. Pravý obchodník. Bože, slang, neumím slang. No, každopádně, hochu, jsem na tebe hrdý. Rozdělíme si tuhle plochu s mými přáteli. A můžeme ji tak osídlit všichni dohromady. Jak myslíš, mladej? Vždy bude šťastnější než slepice v kurníku. Zajímavý nápad, ale nesmíme zapomínat na naše obchodní zájmy. Jo, koupili jsme práva k téhleté zemi od jejího předchozího majitele. A pokud na tom chceme prosperovat, tak ji nemůžeme prostě jenom rozdávat. Jsme tady, protože jsme slyšeli, že se v těchto kopcích nacházelo stříbro. Takže Rok sehnal prachy, aby jsme mohli pořídit tenhle ten kus země. Říká se, že tady neuděláš krok, abys nezakopl o stříbrnou rudu. Nemusíš tady vzdychat. Chceš se stát obchodníkem, že jo? Tak vem tyhle ty lístky, což je místní měna, a běž koupit nějaké stříbro. To nevím, jestli jsem na to ready.
商人の目利きは知識と経験で決まる。何事も実践が大切なのだ。Si vylepšuje oko znalostmi a zkušenostmi. To znamená, že trénink je důležitější než zlato. Více ceny. Tak běž koupit stříbro a sjednej si dobrou cenu a ukaž, co jsi ve svém biznesu zvládl. Tak. Najdeme někoho se stříbrem, který nám tady na mapce bliká. A well. Herb of healing. Berem. Sice to není stříbro, ale... To budeme taky potřebovat. Tak, kus stříbra jsme koupili, teď se vsadím, že dostanu strašně vynadáno, že jsem to koupila moc draze, ale jsem dítě, tak co? Jo, partetio. Jím wa kai toreta ka? Motte kita ze? Hora, kore daro? Dore, misete miro. Tak, dej sem, co si koupil. Tak to je ruda velmi dobré kvality. Sadím si, že za tohle dostaneme dost peněz. Dobrá práce. Prodali jsme všechno, kromě vlastní střechy nad hlavou, abychom mohli začít tenhle biznis. Je to tak trochu hra, to je jasný. Ale bude stát za to. Globální ekonomika začíná přijímat standardizovaný stříbrný list, který slouží jako základ obchodu. Vstupujeme do éry stříbra. Pamatuj na má slova. Jo, a jsme v dobré pozici, abychom si vysloužili dobrou budoucnost. Tak jo. Zítra vstáváme brzo a jdeme kopat stříbro. Nemůžu se dočkat. Budeme děsně bohatý. A 8 let později. OK, to už vypadá dost zajímavě. Sa, hatta, hatta! Kyou no toretate, majirikke nashi no jōmon da! Tak jo, dnešní nabídka. Máme tu krásnou, čerstvou, právě ze země vyrvanou rudu vysoké kvality.
噂を聞き、遠くからここの銀を買いに来たが。Jo, zvěstí o kvalitě místní stříbrné rudy mě přitáhlo do tohoto městečka. Kimi no youna onipa ni shinitsu o boshou dekiru no ka ne? Ale jak mi může dát garanci takový mladík jako ty? Nikubiri nazan na. Kore demo shounin 8 nen. Vzhled může být zavádějící. Můj fajnový příteli. Děláme to už 8 let. A já vím, čím pracuju. Gin no yoshiyoshi tte no wa jundo de kimare. Mite kure yo, kono nigori no nai kirei na iro to tsuya wo. Čistotu poznám, podívej se na to, jak se tenhle ten kámen leskne. A, vidíš tu iskru? Tak tohle. Je to nejlepší, co můžeš najít v téhle zemi. Dokonce se to použilo na koruně krále Dudleyho. Poznámka pod čarou. Impresiv se v japonštině opravdu neřekne. Začínáme na 10 000 listech, takže chci slyšet vaše návrhy. 400 000 listů? 80 000 800 000 Jo, to asi jo. 160 000 Jak roku... 10 000 V tomhle tady se trochu zarazím. Japonština používá, nebo Japonsko používá trošičku jiný systém počítání a man je 10 000 Takže oni vlastně jako neříkají 600 000 oni říkají 60 manů. Což je vlastně jako 60 10 000 Takže ano, posouvání desetinné čárky se v tomhle místě opravdu hodně hodí. 180 000 Milion 800 000 Ujďte! Nega! Nera! Někdo další přihodí? 180 000 Takže prodáno za 1 800 000 listů. Velmi si toho vážím. Tak jo, vemte si to, nebudete litovat, to vám garantuju. Jo, to je opravdu velmi kvalitní stříbro. Vybudovali to tady. Tihle obchodníci jenom za 8 let a dělali z toho jedno z nejskvělejších míst pro získávání stříbra. Ano, nidajme, jí udeda. A tenhle mladík má potenciál. Má takový to zvláštní oko. Ale jinak, víc než to, je vlastně skvělý na čtení lidských srdcí. Bude z něj jednou skvělý obchodník. A to je mu jenom 16. Tak jo, máme tady další nugget. Začínáme... Jo, dražba. Sakra, to slovo vypadlo. No? Takže všechno, co jsme dneska měli, je prodáno. A je čas zamířit domů a dát taťkovi podat mu dobré zprávy. Earnings. OK, teď se jenom nenechat přepadnout. Nebo se zaseknout o paní. Ne, paní, ani s váma mluvit nechci.
Tady máme taťku. Oži, kjo mu jde to ze? Hele, tati, dneska jsem toho spoustu prodal, jako vždycky. Jošo, sasuga ore no musuka. Dobrá práce, to je můj kluk. Dekak natta na, kono machi mo yo. Hodně si vyrostlo od té doby, co jsme se tu usadili, a městečko taky vyrostlo. Nani itten da? Mada mada kukuru daro. Jo, pořád jenom rosteme. Kono machi wa mada dekaku naru. To se vsaď, z tohohle města jednou něco bude. Kinyo motto hori makutte kazugi makutte ya. Prostě musíme vykopat víc a víc stříbra. A každopádně použít profit a využít ho ve prospěch každého ve městě. Jo, a zvládneme to společně. To zní až moc dobře na to, aby to byla pravda. No, teď to říkám. Máme tady trable. Nějaký gang mi dělá potíže v mém lomu. Takže jsou zpátky, co? Jdi napřed, doženu tě. Ochraňovat naše doly je důležité. Udržuj násilí na minimum. Slyšíš mě? To je bohužel obchod, který nemůžu uzavřít. Budu bránit město proti komukoliv, kdo přijde. Ale prostě nedělej nic riskantního, rozumíš? Sakra, je pryč. Tak, potřebuji najmout někoho fakt tvrdýho, aby mi pomohlo vyhrát tuhletu bitku. Jo, takže v noci může party Tio najmout lidi. Tebe ne. Když říkáme tvrdýho, tak myslíme fakt tvrdýho. Vypadáš zajímavě. Mining. Čestovek. Tak, tady si to můžu uložit. A jdu hledat dál. Jasně, že do hospody, kde jinde. Za 300, ale to je jenom jednička. Dvojka ze 600. Hagler. Tam ten byl lepší. Byl tenhle ten kluk, ale ještě tady je jeden, ke kterému nevím, jak se dostat. Jo, tady je schodiště vzadu. A on je za 1200, no tak tenhle by byl samozřejmě nejlepší. Umí skvěle umývat nádobí. Ale bohužel si ho teď nemůžu dovolit. Takže beru toho bouchače tady dole. Tohle za 800. Za 6.
Tak jo. A na to, co Partitio a jeho kámoš dokázali v dolech, se podíváme zase příště.